Jak se cítíte ve vztazích? Čárlíte? Bojíte se opuštění? Komunikujete s partnerem bez obav svoje pocity? Máte potíže se ve vztahu otevřít? Nebo si držíte odstup? Nebo máte třeba úzkost ze samoty? Každý náš vztah v dospělosti zrcadlí náš vztah s rodičema v našem dětství. Říká se tomu citová nebo vztahová vazba. Je to citové pouto mezi dítětem a primární pečující osobou, většinou to bývá matka, ale nemusí být. Na utváření citové vazby se podílí opakovaná zkušenost s interakcemi s primární pečující osobou. Je to vztah vznikající na základě bazální důvěry nebo nedůvěry mezi těmihle jedinci a vytváří základnu pro budování vztahu v pozdějším věku, zejména partnerských vztahů. Existují v zásadě tři typy vztahové vazby. Bezpečná neboli jistá, úzkostná a vyhýbavá. Děti s bezpečným typem citové vazby prožívají s matkou bezpečí a jistotu. Mají pocit, že se na přítomnost matky můžou spolehnout, že je tam pro ně, když budou potřebovat. Bezpečnou citovou vazbu utváří matky, které citlivě reagují na potřeby svého dítěte. Při odloučení od blízké osoby je dítě v nepohodě, nicméně i hned po návratu je zase radostný, vyhledává její přítomnost a kontakt. Úzkostný attachment můžeme pozorovat u dětí, jejichž rodiče byli dostupní nespolehlivě nebo střídavě. Projevuje se větší úzkostí a závislostí na pečující osobě. Matka takových dětí někdy citlivě reagovala na jejich potřeby, jinde reagovala spíš na svoje potřeby nebo nereagovala vůbec. Například nechala dítě vybrečet. Rodič není emočně dostupný tak, jak dítě potřebuje. Dítě často cítí zcela vědomě potřebu pomoci rodiče, přičemž ale znovu a znovu zažívá, že to, co se mu dostává, není to, co potřebuje. Odloučení od matky tyhle děti snáší hůř. Při návratu se projevuje tendence ke kontaktu s matkou, ale zároveň i tendence k odporu a vztek. Matky těchto dětí se nebrání fyzickému kontaktu s dítětem, ale proti matkám s bezpečnou vazbou k dětem reagují míň citlivě na dětský pláč, vystupují míň empaticky. Jejich chování osciluje mezi laskavostí, vřelostí a odmítáním dítěte. Je víc emočně labilní. V dospělosti jsou lidi s touhle vazbou často pohlcený emocema, bývají zaujatý negativníma postojema k vztahové osobě, působí úzkostně, ustrašeně a závisle. S vyhýbavým attachmentem se setkáváme u dětí, jejichž rodiče byli málo citově dostupní, nedostatečně reagující, chladní, málo vnímaví. Rodiče těchto dětí se zaměřují spíš na praktické potřeby dítěte, ale nevěnují adekvátní pozornost emočním potřebám, potřebě blízkosti. V případě odloučení dítěte od matky tady nepozorujeme výrazný neklid u dítěte. Po návratu sledujeme ignorování matky. Matky těchto dětí obvykle charakterizuje menší fyzický kontakt s dítětem, odmítání kontaktu, nejasná komunikace. Dítě od dětství potlačuje emoce. Pro dospělého s tímto typem vazby je charakteristická distancovanost, odstup od intimních vztahů, emoční chlad, znehodnocování významu vztahu, zdůraznění síly a nezávislosti. Tak co, v které z charakteristik jste se poznali? A jak reagujete na svoje děti? Díky pochopení vlastní minulosti můžeme tvořit šťastnější budoucnost pro svoje děti.